Hej, to, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. A dneska se podíváme, jak jsem sliboval, na velký balíček loutýrů, který nám VGčko tady připravilo do shopu. Jsou to opět dva tanky a pak balíček s 5 tankama. Cenově jsou ty bundle docela v pohodě, je tady bundle za 5500 goldů Viktorka a sedmičková Isuna. Je tady za 6500 goldů Rudina a Bromwell, což jsou oba jako worth bundle. A pak je tady za 10500 goldů 5 tanků, kde ještě to ISK, který je teďka v eventu. To je za mě jakože docela v pohodě balíčky pro sběratele, který prostě chtějí jakože nějaký pěkný tanky. Je to klasicky to kombo těch ruských naskinovaných tanků. Je to docela pok. A dneska se na to podíváme, protože mi přišlo docela hodně otázek, jestli budu dělat videjko na tady ten bundle, že byste chtěli vidět, že jste koupili, přemýšlíte, jak ty tanky hrát. To je se v rychlosti, podíváme se dneska tady na ty tanky. Nebudu nějak úplně detailně breakdownovat pancíře, děla a tak těch tanků. Spíš dáme s každým tankem jednu bitvu a pokusím se vám v bitvě nějak komentovat. Nějakým způsobem komentovat ten tank, jak ho hrát, jak ho nehrát. Jak správně využívat silné stránky toho tanku. Na to si naopak dát pozor. Asi to nebudu dál protahovat a začneme rovnou Bromwellem. Bromwell je v podstatě ve všem lepší Cromwell, nebo ne ve všem, ale jste pohyblivější než Cromwell, nebo velmi, velmi podobně pohodlný. Pohyblivý, máte 12 stupňů deprese na rozdíl od Cromwella, který má 6, což je úplně strašně super, nebo 8, nebo 8 má Cromwell, něco takového, ale Bromwell má prostě 12. A dovoluje vám to teda sklopit úplně skoro všude. Zajímavá věc, Bůh, který je v té hře už prostě od té doby, co je Bromwell ve hře, můžete schovat dělo prostě do motoru a střílet přes něj. Nesmysl. Tedy tak. Takže tenhle ten tank rozhodně na těch šestkách, díky té pohyblivosti já většinou hraju, takže se pokusím dát někde nějaký spot, pak si najdu nějakou haldown pozici. Využívám těch 12 stupňů sklopení. Prostě můžu hrát přes různé horizonty a využívám DPMko a tady je 13. Není úplně top. Přímě jsem dostal trošku zbytečně 2. Budu moc hrát tady tu pozici díky té deprese. Jo. Kamu tolik Battle Pass tanků, ale v jedné bitvě. 120 troll, nádhera. Cromwell má 8, Bromwell 13, dokonce, tak to děkuju za opravu. Prostě má Bromwell hrozně moc deprese a hrozně dobře se s tím hraje. Tak, já asi tady, já nevím. Ukrej to anihilátora. Nechcem schopný dát damage prostě, no. Tankenstein. Pěkně, no. No, takže zkusíme přes depresi něco. Jo, vidíte? Přesně o tomhle to je. Ten positioning. Můžete hrát fakt přes... Sklopíte úplně všude. Skoro úplně všude. Obecně Bromwell je... Tady myslím jako z nejoblíbenějších šestkových prémiáků. Právě díky tomu, jak je hrozně všestranný. Ten tank je prostě hrozně dobrý. Když potkáte prostě pětky, tak sekáte hlava na hlava. Zprava zleva. Nice, dobře. Actually cool, že umřelo ten tanken.
Objedu to. Můžu střílet do boku, respektive dozad. Ten ox mě neřeší. Magnus by to chtěl fokusovat. Nice, dobře. Tak. No, ten Magnus teďka už zařve, doufám. Já si můžu asi klidně dojet pro toho oxe teďka. Těch trikonovel neseděl vůbec. Ono, fakt jako ta deprese dělá fakt hodně. Mít prostě víceméně stejný tank. Že jeden má prostě, Brumel má o trošku jiný díl. Myslím si, že ne, má menší pene a má větší DPM. A hlavně ta gun deprese, to je prostě úplně skvělý. Jako ne nadarmo s tím tankem mám mrdanec bitev, protože ten tank je strašně zábavný a fakt velmi, velmi hrozně moc dobrý. Takže tak. Další tank tu máme Viktorku, což je reskinnutá T3485 s dílem, který má malinko menší pene než klasická T3485, ale 200 alfa. Velmi dobrý DPMko. Takže je to zase, není tady nic nějak úplně hrozně novýho, co bych vám o tom tanku řekl. Všichni známe 3485. Stejná pohádka jako nový Battle Pass tank, že jo. Tak, tady se pokusím. Máme tři hvin, já teďka hodně přemýšlím, jestli pojedu sem na balkon nebo na mid. Pojedu asi na mid. Ne, tam přesně ne, na balkon pojedu. Škoda. Škoda, že jsme se tu mrcasili, no. S tím Drákulou. Ten Chiffy tady. Má v plánu třeba píkovat hore? No, I don't think so. Hele, Firefly. Tak, hodím si Adro. A teďka svým způsobem ten Firefly dohraje. Ten mít včel, lidstvo vyhne do pár let. Yep, to jsem četl někde nebo slyšel. Že jsou včely životně důležitý pro lidskou existenci. Mně se zatím ještě nechce jezdit úplně dopředu. Já jsem mohl. Já jsem přehnaně pasivní teďka. Viktorka ještě zdob? No, jako já jsem na tomhle tanku byl nějak 4 roky zpátky, jsem na top 2. Nevím, jestli na světě nebo v EU po 100 bitvách. Jsem tam měl nějakých 1800 průměrný damage, což bylo tenkrát prostě, to bylo dobrý na osmičce. Je to prostě velmi, velmi dobrý tankus. Hoříš. Yeah. Tak. Jako rozhečkuju tě, no. Hečka Alfu 300. Let's go. Cože? Jak je tohle možný? Aha. To jak je taky tohle možný? Neměl jsem si nechat dát tuhle ránu. Neměl jsem. Smasher na zádech prostě. Smasha. Dávaj smashu, já chci smashu. Chci smashnout smashu. Nebo to bude v obráceně, vole. Ne, dobrý. Problém je, jestli má tenhle velký dělo, tak možná umřu. To nechci prohrát tuhle hru, pánové. Máme full HP, ty grapé, no.
Co, rolnu ho, anebo ho low rolnu a umřu jak dobrý, nice. Dobrý. Dobrý. Yeah, to co zkouší šefe. Ramadán. Vítr load, nice. Tak docela pěkná hra, jak říkám, Viktorka se rozhodně vyplatí. Pokud ten tak nemáte, za první skvěle vydělává, fakt luxusně vydělává. Koukejte na ten prostě výdělek, 100k. Prostě, to je jako nádhera. Takže Viktorka, podobně jako Bromwell, velmi, velmi worth a dobrý tank. Pak tady je tato Isuna, což jo, a je ten tak mega pěkný, má fakt jako hezký skin, no. Takový historický Vokinko byl to myslím úplně první tank ve hře se skinem, jakože prostě, ještě než byly kamufláže, tak Viktorka byla první jakoby tank s kamufláží. Isuna, což je v podstatě SU-152 s tím topovým dělem, s tím rychlopalnou 122, je to v podstatě to stejný. To znamená, máte velikánský DPMko, aby byl přesný, tak 3353, což je jako hela hodně. A shit gun handling, nemáte skoro žádný HPčka, prostě tenhle ten tank, jediný k čemu je dobrý, tak je postavit se do nějakého rohu a kempit a doufat, že vám budou nepřátelé jezdit před dílo, ať je můžete farmit, jako. O ničem jiný tenhle ten tank tak nějak není. Takže tak. Klidně to piš. Že dvojka má, no tak nějak 3-4, jo. Ruský metka. Těch, který ruský metka mají tak nějak, no. A zkusím, jinak docela pěkná pohyblivost. Možná byl, jste si všimli. Pardon. Wait. Nic? Aha. A jsem louký doufal, že ten špic pojede tam, dám mu hečko. Nevadí. Prostě ruský dělo, no. Jo, a prostě proti šestkám, když dáváte... Jakože takhle. Proti šestkám, díky tomu, že máte hrozně obrovský DPMko, tak jako rozbijete šestky, jak úplně strašným způsobem, hele, jo. Teda, teď jsem se nechal nastřílet trošku úplně zbytečně, teda, ale... Bohužel prostě nemáte hápka a hrozně rychle se rozpadáte. Prosím. Bohužel jsme se zabili navzájem, no. Škoda. No ale k tanku, má to kamo, kempit, DPMko, využívat pohyblivosti, přemysťovat se, mám tam maskovačku, jinak vybavení na všech tankách vidíte, který tam mám, takže doporučuji používat to stejně. Dále tady máme tu IS-2, kterou nevím jestli hrát, když bylo nebo bude video na ten tank, takže asi IS-2 skipneme. A nebo ne? Hele, dáme nejdřív Rudinu. A chat, vy si řekněte, jestli chcete ve videjku IS-2 bitvu, nebo ne, když jsme dělali videjko na IS-2 včera. Rudina je v podstatě 34,85 posunutá na sedmičku s fajn DPMkem. Je to taky jako dobrý tank. Hodně v pohodě metko. Zábavný. S dobrým dělem, dobrý DPMko. Zarobí. Jsou to worth v koupě tady ty tanky. Věděli jste, že více lidi zabili padající kokos než žraloce? Taky jsem o něčem takovém už slyšel, no. Asi do karty, že? Jo.
Tak asi jo. Jakože je úplně zbytečný ten hrát, no. Čus Colombo, jo jo. S takovou 49. Tak. Uvidíme, jestli tady bude nějaký spot. Tí míč. Ne, taky nemá stokovou. Takže má legendárku a jderpa. Akorát nemá boostlý HPčka, jak mi přišlo, že má stokovou tu 49, když nemá. Tu DPMko prostě. Au. Bra. Počkej, já jsem se staknul. Jste bro. Prostě textury. Ještě ránu aspoň. No. To jsem prodal, tady jsem prostě se stakl dvakrát o texturu, o takovouhle malinkou vyvýšeninu, jsem najel na kraj a prostě jsem nemohl jet. Super textury v této hře, fakt. No, hele, Rudina, je to dobrý mobilní tank s dobrým dělem. I zvojku teda vidět nechcete, chápu. A k těm bundlům teda ještě jednou, pokud chcete nějakým způsobem rozšířit svoji sbírku, tak tenhle ten bundle je fakt cool, máte ke každému tanku full vybavení, máte tam avatar, k Bromwellovic a k ISku tam máte legendárku, pětinásobky, takže nafarmíte i nějaký frička, takže za mě, pokud přemýšlíte a máte nějaký goldy navíc, tak bych se vůbec nebál. Typical výmluvy? Přesně no. Se potřebuji vymlouvat, no. Tak rozhodně se to za mě vyplatí. Takže toliko k těm low tierům. Když tak mi napište do komentářů, co si myslíte o těch tancích, o tomhletom bundlu, případně jestli jste koupili nebo nekoupili. A pokud vám video líbilo, hoďte like. Pokud jste nový, odebírejte a ať vám neuniknou žádný další videa, streamy. Čekněte popis videa pro všechny důležitý odkazy. God like, TouchGear, Instagram, Discord, prostě všechno. A to bude mě všechno. My na streamu pokračujeme a vy, co koukáte na videjko, tak si vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím se mějte, koukneme ještě na tu Rudinu, třetí na damage, takže to nebylo zas tak strašný. Zatím se mějte a vidíme se. Zatím, ahoj.